Takže krásné odpoledne u kina Vesmír, krásné jarní odpoledne se skupinou Smrťákem a Smrťačkou a s vámi jsme došli až sem v řece Lupě, kde dojde k slavnostnímu aktu hazování Smrťáka a Smrťačky do řeky Lupy a tím vyžereme zimu. Nejen z Trutnova, ale doufám, že i z celé naší vlasti.